Kenji Fujikura. No a mexický kormidelník Don Humidor už vede do zátoky i domácí sestavu Vltavanu Štěchovice. Vidíte různé pojetí, pátování, někdo jede dlouhý, silný záběr stejně, někdo zastává spíš takový individuální přístup. Nechci Vltavan Štěchovice jmenovat, ale vy to uvidíte pak na vlastní oči vlastně, jak se na dračí lodi dá. Ale taky nejedou stejně, ale dáme ty jsou úplně rozhozí. Šikmu pádla, mají ty břivy. Takže přátelé, první dnešní jízda. Nejblíže k nám u břehu, to je Klasmolný, vítěz předchozích ročníků, který si to rozdává s místní celebrity týmem Vltavan Štěchovice. Ohlas na břehu je vynikající. A my za chvíli budeme vidět první časy dnešního dne. Zatím v tréninkovém tempu protíná Klas Oldies. A také Vltavan Štěchovice. Takže já bych poprosil, aby se připravili Vltavanky Štěchovice a Gepardice, které pojedou Ušice. Jizerský drak protíná cílovou pásku právě teď. A loď kapitána Morgana teď končí svou první závodní jízdu, ale mává na své kamarády na mostě. I tak lze prožít průjezd cílovou linií. Poprosil bych, aby se nám připravili Eldorado Peppermint Team Purkarec na jedničku a kamarádi na dvojku. Tak a byla odstartována čtvrtá rozjížďka Eldorado Peppermint Team Purkarec na dráze číslo 1, na dvojce Gepardi Římská 2, opět vítěz postupuje do čtvrtfinále poražený do opravné jízdy. Uvidíme, jak to dopadne. Velmi dobře si vede semifinále a čeká ho možnost bojovat o medailové příčky. Poražený podle času potom bude bojovat ve finále C nebo D o 5. a 6., případně 7. až 8. místo. Tak souboj je to napjatý, ale velmi dobře si vedou veteráni z týmu Klas Oldies. Uvidíme, jak to bude v cíli. Blíže k nám v zelených drezech rybáři z Čechovice, dále od nás v barevných drezech, někdo i bez drezu, vlastosauři. A tak jako v předchozí čtvrtfinálové jízdě i zde rozhoduje pouze vítězství, které vás posune do možnosti bojovat o medaile. Poraženého čeká podle času souboj v finále C
s časem 50:18 čekají na časy ostatní. Zatím je to z těch postupujících do finále CD druhý čas. Sportovní potlesky od diváků. Domácí rybáři. První 6 jména Štěchovic. Hačkové, dobrý! Níž Jizerský drak, až z Jablonce nad Nisou a loď kapitána Morgana. Ale umí oba, tady nekousne. Už se někde posláčil 29. září. Máme 2 měsíce na natrénování. Ale to mi trénoval taky. Já to co si dělá, říkám, že nebudu otáčet, to nahraju. Takže bylo odstartováno, jak jsem naznačil, blíže k nám v červených dresech Jizerský drak. Dále od nás na vodě loď kapitána Morgana, což jsou premiéroví účastníci. Přehradu mají světlou asi, vole. Tady ve Štěchovicích velmi dobře si opět vede Jizerský drak, který nechce ponechat nic náhodě. Ty se mlátí, ty jsou jak my. Takže start proběhl v naprostém pořádku a my můžeme sledovat. Blíže k nám Eldorado Petr Vintný Burgarec a na vodě v modrých dresech domácí Vltavan Štěchovice. Vítěz postupuje do čtvrtfinále. Poražený ve srovnání s časy bude bojovat C nebo D. Tak je to rozhodnutý. Já teď to ještě skonfrontuju s kamerou, ale vše nasvědčuje tomu, že Eldorado Petr Vintný do čtvrtfinále postupuje do semifinálové jízdy. Počkáme si na časy. 22. První semifinálová dvojice je tedy KVS Oldies, Bas Oldies a rybáři Štěchovice. Druhá semifinálová dvojice je Jizerský drak a Eldorado Petr Vintný Burgarec. Takže bylo odstartováno 2 posádky, Kvas Oldies blíže k nám u břehu a rybáři Štěchovice na vzdálenější dráze na vodě. Vítěz jde do velkého porážený nebudou. Pojďte se podívat, pojďte se vzbudit. Co je favorit?
soupeř se dozvíte až po té jízdě, která bude následovat, kde se nám na dráhu číslo 1 připravuje Jizerský drak a na dvojku Eldorado Petr Vintý Burkarec. Takže přátelé, bylo startováno druhé dnešní semifinále. Jak jsem již řekl, Jizerský drak v červených drezech blíže ke břehu. Na vodě potom Eldorado Peppermint Team Burkarec. Pouze vítěz bude bojovat ve velkém finále. Poraženého čeká souboj o 3. a 4. místo ve finále B. A už se to blíží, pozvůjte se favority. Takže je rozhodnuto, opět velmi těsný dojezd, budeme to konfrontovat s cílovou kamerou. Jistotou je, že bych požádal posádky, aby se připravili pro třetí ženskou jízdu. Jsou to na jedničku Hradišské Dračice a na dvojku Gepard 51. Stačil na vítězství a vítězem a postupujícím do velkého finále se stává Jizerský drak. Z dalekého severu až z Jablonce nad Nisou. Na druhém místě těsný dojezd 48-32 Eldorado Peppermint Team Burkarec bude bojovat o bronzovou příčku ve finále B. I vám potlesk od nás. Na většině z vás je vidět, že jste jeli opravdu naplno. Nechci Káju jmenovat, na tom je to vidět teďka úplně nejvíc. Takže bylo odstartováno rozhodnutí ženské kategorie. Jsem říkal, tak budu pádlovat, nebudu říkat hop, jako tak asi budu pádlovat. Od nás znamená na srdce, to jsou Gepardnice, blíže k nám nešlute, to jsou Hradišské Dračice. Obě dvě posádky. Gepardice vatnou, vole. Tak a je rozhodnuto. Výsledky po konfrontaci s cílovou kamerou na druhém místě dojeli Hradišské Dračice 55-69 a zvítězili Gepardnice v čase 54-65 a vzhledem k tomu, že mají na kontě 2 výhry, stávají se vítězkami ženské kategorie. Když zhodnotím a srovnám časy zbylé, rychlejší čas 54-99 měli Vltavanky Štěchovice celkově druhé místo a třetí místo z ženských posádek Hradišské Dračice. Přátelé, tímto pro Gepardnice nekončí. Díky vítězství se posunuli do hlavního závodu a rozdají si to teďka ve finále E z Pobrčí, takže zůstaňte na vodě. Tak a můžeme sledovat, že blíže k nám je Vltava Štěchovice v modrých drezech. Váďo, přijde, podej mi tu čepici. Nechce schvalovat své domácí publikum. Potom kapitána Morgana.
To jsi vybral opravdu dobrý čas na přemístka. Štěkovice 50,38, 5 desetinek za nimi ve velmi kvalitním výkonu od kapitána Morgana. Druhé místo, celkově 8. v tom pořadí. Ano. Teďko mi náhodou řekl, že se Jsme se rozjeli až ke konci. Ta druhá jízda to prostě se rozhádalo a nejelo to prostě. to také bylo nějakou sílou, protože nemáme sílu, jo. Bylo to člověk, který byl hodně. Vítěz celkově 5. místo. Naježdíme se na to, prostě ty lidi, kteří spolu jedou, aby spolu jedou. Poprosil bych, aby se připravili rybáři Štěchovice a Eldorado Petrvintín 14. Na druhém místě Chlastosauři, celkově tedy je to 5. a 6. příčka, 52,74. 6 desetinek rozdíl. Kteří v letošním ročníku skončili celkově 6. Tady to nakonec bylo 2. místo, Gepardi vás porazili, ale jak říkám, 6. místo celkem, gratulace. Poslední výzvy. Finále B, rybáři Štěchovice, Eldorado Petrvintín Burgarec a finále A, Kvas Holding. Tak a bylo odstartováno finále B. Velmi vyrovnaná jízda. Bude to Eldorado Petrvintín Burgarec anebo místní rybáři Štěchovice. Čas 49, 95, ten stačil na první místo, je to Eldorado Petrvintín Burgarec s časem 50,22, celkově 4. místo rybáři Štěchovice. Gratulujeme. Když mají horší čas na 3. místo, než mi na 9. Jsou kapoty.
fajfky, ty vole. To je bomba. Závod, no to ne. Takhle ten Dobrý, já to budu jistit ještě takhle. Dobrý, jsem tady, to v pohodě. No, to je v pohodě. No, už to jde. Mizerky mají tempo, tyjo. Sadili do studu, Mají držej. tempo jak blázen, tyjo. A bylo odstartováno, přátelé, ty nejrychlejší si to právě teďka rozdávají o celkové vítězství. Ty vole, ty jedou jak... Dět si to rozjížděj, kamarád. Ty vole, to je úplně vyrovnaný, ty vole. To je maso, ty vole. To je maso, ty vole. Ale Jizerky to vyhráli. To bylo maso, ty vole. No. Člověk by to bylo maso, ty vole. Fakt, od té doby, co jsem viděl, teď teda skutečně jsem se dám v Grakově a nebudu potrpit. Houpováš jak ten nějaký z Berlínska, a ne? Přátelé, čas 45:92. Stačilo na vítězství a tím se stává Jizerský král. Od 10:46:02 Vasolí s vynikající výkon této zkušené partii. Krásně, teď je potřeba akorát naložit pohyby. Umí to ne, že tam vypadneš, ty vole. Hezký kluci, hezký.